Stovky funkčních, průmyslových a užitných vzorů nebo dokonce přímo patentů přihlásili vědci a výzkumníci Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity díky Univerzitnímu centru podpory inovací. Vysokoškolské pracoviště se dlouhodobě soustředí především na prakticky použitelné inovační podnikání. Výsledky vědy, jakékoliv dobré, bychom měli připravit k exportu pro průmysl, tak aby průmysl mohl začít obchodovat a začít ve větší míře podporovat zase vědu. Právě takovým vynálezem jsou karbonové brzdy, které díky novátorskému systému děr v samotném kotouči a ochranném krytu lépe přivádějí a odvádějí vzduch. Brzdy si tak udrží teplotu v optimálním rozmezí mezi 400 až 650 stupni Celsia. Tvůrci systému nyní usilují o získání patentu nejen v České republice, ale i v dalších zemích. Každý má jeho auto a nynější trend je takový snižování vozu, hmotnosti vozu, snižování emisí, takže ten náš systém, pokud by se zavedl do osobních automobilů, tak bylo by možné snížit váhu vozu a udělalo by to prakticky tu samou práci jako nynější systém konvenční. Elektromobily jsou jednou z technologií už ne tak vzdálené budoucnosti. Tak jako se součástí každodenního života staly čerpací stanice pohonných hmot, patří příští desetiletí elektrickým nabíjecím stanicím. A právě tato veřejná infrastruktura je předmětem patentového řízení výzkumníků Ostravské technické univerzity. Co se zatím vůbec neděje, tak je pouze řada studií, nebo se o tom hodně mluví, a to je zvládnutí té technologie, která přenese tu energii nejenom směrem do vozidla, ale přenese ji třeba i z vozidla. To znamená, aby vozidla, která budou třeba na veřejných parkovištích, umožnila dodávat tu energii nejenom do vozidel, to znamená nabíjet vozidla, ale aby umožnila tu energii dodávat z vozidel do veřejné sítě a tím pádem třeba vykrývat špičky. Centrum podpory inovací Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava se však nevěnuje jen takzvaným pre-seed projektům, které se snaží o komercializaci nadějných výsledků vědy a výzkumu s velkou možností jejich využití v praxi. Od roku 2007 například pořádá soutěž Greenlight. Jejím cílem je podpořit ostravské studenty a jejich zajímavé a realizovatelné podnikatelské nápady službami, za které by začínající podnikatel musel zaplatit desítky tisíc korun a kvalitně tak urychlit start podnikání. Dokážou lépe prezentovat své záměry, že jednak mají lépe zpracovanou finanční část, a za co jsme rádi, že se nám hlásí i projekty, které nejsou výhradně z oblasti IT, webových aplikací, byť opět teďka tyto zvítězily, ale že se nám hlásí i z jiných fakult a z jiných oblastí. Na vítěze soutěže Greenlight tak čeká třeba dvouměsíční intenzivní příprava formou praktických workshopů. Od nápadu ke skutečné firmě totiž obvykle bývá poměrně dlouhá cesta, plná slepých zákoutí a tedy zbytečných nákladů. Tento proces je možné urychlit a zjednodušit, protože začínajícím podnikatelům poradí zkušení odborníci. Úspěšným účastníkům se také nabízí prezentační show, na které svůj projekt představí veřejnosti a porotě, složené z úspěšných podnikatelů a investorů.